Jdem na novinky, jdeme z konce. Od spolu, jak Já od lepší. To je nejhorší, to tu vůbec nemá co š... dál, když jdeš od spodu, víš? Jak to nedává smysl? No, protože třeba ty pošleš něco dřív než a ty si to přežijí u Vojtexu a všech ostatních tu zprávů, co poslali dřív, přeskočíš. Chápeš? Nevadí, ničemu. No. A aspoň nemáme duplicitní věci, jako... Ty vole, je možná, možná něco oznámí. Ty vole, fakt možná něco oznámí. Hele, možná něco oznámí. Aha, oznámili to. <laughs> Takže, a slavný vojář Petr Miliniu naznačuje, že by se mohl vrátit do světa hry Fable. Nebo možná, že pracuje na nějakém spin -offu. No než by měl vydat tu svoji NFT hru, že na kterém viděl miliony. A, a cože napsal? je takhle, že on napsal, že jeho nová hra pod označením Moat, což něco co může to znamenat. To je něco jako Goat. Jenom toto je asi něco jako. Mm -hmm. No, každopádně, bude zase ta Albion, kde se odrává Fable. To je divný, ale jo, že mu to jako dovolili. Že? A to je ne, nevlastní on jako ten svět nějak jako ten vymyšlený. Nevím, nevím. Hmm, a hmm, hmm. hrál se někdy Fable vůbec? Ne, ale ale spíš je divný, že oni vlastně, uh, to je jejich hra, co oni dělají s těmi NFTčkama, když tam prodávají pozemky z reální prachy a to. Jo, počkej, to tam to, jak to jsme se tehdy bavili. Ano, to je jeho hra, že, to oni teďka ještě nevydali, teďka budu vydávat. Ale přece ta hra s NFT je hra, která by měla být jakože, jako v podstatě hra jako servis, že jo, ona by měla být jako pro se rozvíjet, že jo a je hodně divný, že aniž by ji vydali, tak už vlastně umývají ruce a jde dělat něco dalšího. Jo. Že toto je ten Shunin, co udělal tu kostku, nebo co? Ano, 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 a... ano, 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 ano. Ale a... to, že teď dělá další hru, znamená, že, že nepočítají moc s tím úspěchem ty hry, kdy prodali ty NFTčky. takže všichni, co koupili NFT do ty hry, tak teďka je vlastně oskemoval. No, však jo, jako každý z NFT. To je pravda, jo. Teďka je ten velký skémy. Už, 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 nejde, to už nikdo nezajímá je všechno. Který taky publikoval. Ne, no, stejně pát. 90% někdo říká, 99%. Jo. Hmm, to nám te... možná ještě vydává. Přijde Square Enix, ten nevtečka, nevtečka má bozi už. Square, Square Enix zachrání. To je jasné, dají ti bajíčko vajíčko. Ještě, že Pokémon nemají NFTčka, ty vole. To jako zrovna bys tam hodila, no, ty vole. No ale jako to, to se divím, že se jako na to nechci. To taky, no. Míšáčku, děkuju, děkuju moc za 25 měsíců. Díky za další rok. Tak, tak vlastně jako skiny do CSK jsou NFT, akorát nejsou. Jo, nejsou, ale... protože to je, NFT znamená non fungible token, to znamená, že to je asi token, který je, když je, hmm. jsou? počkej, takhle, máš to jenom v jedné hře, NFT byly brány jako, že můžeš použít no, no ne, ne, to není tam, že můžeš použít vše, to je to, že to máš k tomu, jako, že to vlastníš, jakoby, jo. No jasně, jasně. Já myslím, ale... že skiny CSK jsou vlastně nevtečka. akorát v, v uzavřený jakom systému. No, no, jasně. A ale, ale že jsou... klasické jsou prostě v... Takže Gaben zase, prostě Gaben vždycky všude dřív. Ty vole, ten byl vždycky dopředu. To je pravda. A i do šířky. Um, tak, i e sports fakt se rozrostá o mobilní tahovou strategii. Fakt Tactical dorazí na iOS a Android v příštím roce. Vy nemáte telefony? Co vy nemáte telefony? Ježišmarja. Ty vole, co to je? Takže... To vypadá jak takové ty, tam, tam, tam se asi zastaví obrazovka a ty si tam zvolíš jakoby a teďka jako co bys měl udělat. Máš pasnout nebo máš to? Vidíš tam, jak je to 60. Jo, jo, to je takový. Ty blesky. Ty to... to budeš platit, ne? každý vykop, No to, to říkal ten, že? To říkal ten Mongol, co typek dělal v EA a pak šel šifovat Unity. A zavedl tam tu teďka tu věc, že jo, s tím Unity, tak byla ta aféra. ričitel Taylor, nebo Richie Taylor se jmenuje. A on se vlastně vyjádřil, že každý vývojář, který eh, nemá ve hrách všechny mikronzakce, tak jsou jako kokoti. A on chtěl eh, spoplatnit náboje do, do her. Že pro hráč, který hraje prostě nějakou střílečku, tak nemá čas přemýšlet eh, během... Eh, a během střílení, že vlastně jako klidně to přibije a zaplatí to, než aby umřel, takže to chtěl jako spoplatnit náboje. Počkej, oni teďka šéf, on je CEO Unity, ne? Teda? On už ho vyhodili. No však jo, právě, to jsem chtěl říct. <laughs> že yeah. no, yeah. I'm doing my part. Jakože, může to být jako prdel, ale bude to strašně na prachy, no? Mhm. Mm jako jako te, te, ty, ty bodíky tam, No, to vypadají nebezpečně, no. Nevypadají moc vábně, no. Nevypadají to vábně. Jako každá hea od EA. <laughs> to je úplně pravda, ale... Ne, vůbec ne. Mohl by jít dělat CEO do Ubisoftu. Uh, ne, tam, tam už ta, to mají ta, dost být. Ta, tam, tam, tam už, tam už hmm. jsou dost pět, Když ti řeknu, že um, mě jaké bylo úspěšné, vole, tak... Pojď. No ještě může jít do její, že jo. Zpátky. No. A, nebo a, do Enix. a, a, a půjde mu tam Bobby Kotick ještě přijde. Do Square Enixu a můžu udělat NFT. Tak, Microsoft dokončil konečně akvizici Activision Blizzardu. Obchod hmm. uzavřen, Bobby Kotek skončí na konci letošního roku. Kotick zase vyhrál, no. Kotík zase vyhrál prostě Kokotík Kokotík, kokotík Já jsem Počkej, kokočík... jakže jsem zase vyhrál, ale Jakože, na to že byl ob... co tady, tak mi říkejte Pavel Dobrý Prostě ten opišel trailer Samo There's a bright golden on the hmm. Co to je ty vlny? Vidíš to vidíš, tam nahoře taky? Ty mi tady vlní nahoře hnedka pod blackbarem a jako kdyby to... Okay. No, by... stop. Dívej. There's a na, na té skále bylo hodně vidět. Okay. No, jestli nemají to se... oni to video. To mají oni to video. Co, co, znamená, jo. co znamená, že oni to Jež... video? To, že to mají špatně Ale to než... říkám, ty vole, co si myslíš, že říkám. Já nevím, já myslel, že to máš jenom si myslel, že to máš u sebe, nebo já Ne, říkám, že to mají něco s tím po podělali a že jim tam nahoře něco blbne, no, ale, ale, jako kvůli čemu. To je Hl jak vesinku. ne. tam vylní. Ale co, co ale se budeš do toho prostředka, tak mi teďka z toho půjdu oči, jak bylo z toho hodní. ale? ta půlka. Jenom mý. Hola. So, this is home now. To jedna věc hodně no. jako té akvizice. No. Tybo, j, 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 je to dobře? Já myslím, že jo. Já myslím, že ne. a myslím, že Game Pass, je, uh, no. O, o to nejde o ten Game Pass, jo. Tam prostě, teďka to, oni jsou pod jejíma a tak musí se no. prostě, jakože to, ale, ty za celou dobu oni mají strašně moc firm. Jakože, no. teďka těch, těch, a já jsem od půlky neviděl pořádně žádné hry. Já tak to ale neznamená, že... Já vím, ale chápej, jako by to měli jenom na okresu půlku. Jako, bojím se, že s některýma značkama od Activisionu, Blizzard a toho Kingu, že to taky tak dopadne.

jak by to mohli Jakkoliv. pokazit? Můžu, můžu vlastně vole. tě, můžou to jenom zlepšit, za prvý. A za druhý, my to dostaneme všechno, vole, v Game Passu, což je dobrý deal, to s tím, mm -hmm. <laughs> úžasný deal, ty vole. Počkej, je počkej, to počkej, počkej. Neexistuje lepší deal, než Game Pass, za ty peníze, kolik her dostaneš? Mm. No neexistuje ti lepší, ne, neexistuje lepší deal. No. Jako můžeš mít v Game Passu, kolik chceš, ale stejně jako 80% z toho tě nezajímá. A těch 20% je tak strašně dobrý deal, že si to extrémně vyplatí. Game Pass no ti tak... za plnou cenu. Tak je, mě mi pak... vyplatí v Game Passu. Kámo vole, budu si teď... dobře, Game Pass, Games. Takže, knihovna her, s předplatným. A teďka nebudeme počítat, že tam dostaneš všechny ty vole Starfieldy vole a časem Call of Duty, možná Vovko a tak dále, jo, ale teďka... No jasné, jasné. Takže, hačkej, procházet všechny hry. Hmm. Takže představ si, že jsi prostě jako... Přesný vysáčku. Bl blbeček nějaký, jo. No? Bůh, to Trény... jsem nemyslíš, okay, tak to musíš říkat. Počkej, jak, jak nechám vědět všechny hry, vole. <laughs> Jak to funguje? Dnesky, vole. Hezky, vole. to funguje. Nefunguje jim to. No, že jak právě. Kde nechám vyjet ty hry? Si, tam, tam kde hry. jsi byl v tom, v tom game. To se nenačítá vole. No, vidíš. A, co, a, jak to, co to je za problém ty vole? Jak to, že to nenačítá? Tak zkusím jinak. Best uh -huh. Game Pass Games. Takže. Tady máš ze září, hele. Takže, co tam máme? Microsoft Simulator. Nějaký blbust, blbustky. Pro mě teda rozhodně pro někoho ne Odyssey. Isolation. Death Stranding. Dead Stranding mám třikrát v pohodě. To ale nevyvrátí to, že je to dobrý deal přece. Guard... není v Epiku, byl zadajmo úplně. Guardians můžeš zahrát, Survivors, Age je máš v tom, i Takes to výborná hra, Insidy, hmm. Skyrimeček, a... Total War, Mass Effecty, Hollow Knight, Hollow Knight taky mám zadajmo. Forzička, Minecraft, Ještě Starfield. Je zmiňo, to je taky úžasný díl, ne? No, to je samozřejmě úžasný díl. Ty peníze prostě vlastně máš, máš tam, že A to mi nepočítá nic zmínil. tam máš? je takhle, se můžu podívat. Sea of Thieves. Kámo, že to máš, já, já se nebavím o tom, že pro tebe prostě to je must play, chápeš, že obecně za ty peníze, které to dáš, máš jo, já extrémně vím. dobrou nálož her a vyplatí se to. A tím, páde, a tím pádem pro hráče, kteří prostě nemají moc peněz, a chtějí hrát ty hry, tak jestli do toho časem vstoupí, prostě aktivižně hry, a že tam budeme mít nějaký jako formě Call asi ne, to tomu, že oni tam slibovali nějaký ty, jo, i když možná jo. Call of víš, jak si myslím, že udělají? No. Že single placený multi jak zadajmu. V Game Passu. Je to možný, no. No, Lies of P, že jo, teď tady tam máš, teď tam, kdyby tam přidali třeba Vovko. Přesně si, že by tam bylo Vovko. Jo no, to Vovko, to by bylo zajímavé jako. Bylo hodně zajímavé. Prostě je to, je to pro nás jako hráče jako dobrý deal, ta, ty, ty, ty hry Activision Blizzardu, jejich rozhodnutí, co dělají poslední dobou, stojí za úplně vyliš prdel, takže vlastně může se to situace jenom zlepšit. Zhorší se to jako není kam v podstatě. Takže může se to jenom zlepšit. <coughs> Nějaké jako obavy o nějaký monopolu, toho bych se vůbec nebál, protože vlastně to všechno směřuje jenom k tomu, že ty věci budou v Game Passu. Nemyslím si, že ten Game Pass by ani, ani zdražovali, myslím, že tam taky už není kam, nemyslím si, že lidi jsou schopni platit víc než ty tři čtyři stovky za ten Game Pass, než momentálně no, Ale s tím bych jako nesouhlasil, oni to můžu zdražit. Asi nemyslím. Protože Xbox vždycky řekl, že zdražovat nebudeme, Sony bude jenom zdražovat a pak sami taky zdražili. Ano, ale, ale je určitá jako taková i jako psychologická finanční hranice a určitá je no, něco, kdy, kdy jako... Nemůžeš ne, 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 ne to tak jako zdražit do, do nesmyslu. A, ale bacha, můžu to zkusit jako překročit a pak je, zpát, to je pravda, zpátky. To je pravda, ale myslím si, že už teďka je to tak jako no, nad, jako finančně. Čistě jako tak, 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 tak velká částka jako psychologická, že si nemyslím, že je možné to úplně jako zdržovat. No. Maximálně museli by to udělat tak, že by museli tam dát nějakou extra smetánku navíc, že třeba by přesně byl tam byl nějaký Game Pass Plus a bylo by v tom třeba Vovko nebo něco takového. No, no jasné. V, třeba v tom Ultimateu, že by si zaplatil až tam mít ten no. Wolf. Já, Já myslím, že to je dobře víceméně, že, že, že to, to ty, ty firmy už jsou prohnělý, takže tam nějaký menší shake-up, refresh možná těm firmám pomůže. Ale reálně by se trošku obával, že jako sorry, teďka se tady prostě nějaká Karen nesere, ale reálně e, reálně se trošku obávám, že bez Bobby Kotika ta firma na tom bude hůř, jo. Protože sice to může být čurák, ale je to čurák, který prostě ví, jak vydělávat peníze, jak ví, jak udržet prostě firmu. Zatímco co všechny ostatní firmy tenhle rok všude jako všemožně propouštějí a zavírají se, tak prostě a jako byznysmenko, tak kdo tady tu firmu jako vydělával prostě, vydělával, vedl a rozšiřoval se a ještě se prodal, no, takže... Ví, jak se, ví, jak se má to své lidi. Ano, takže, takže Bůh, no, a no, jako ne, to zase ne, ale, to zase ne, ale, ale Bůh mi jako dopadne, a, no. ale, došlo ti to. Do, došlo mi to, ano. Když tak říkáte, já, já, jsem Sony fanboy, ale pětý Xbox... Za taky propouštěl, nevím ani. Do. Blize, jo, Blizzard tak je také něco. Jako jo? všichni. Všichni vypouštěné, OK. Všichni. Není pochyb, co nepypuštělo, asi. Jako. OK, jdeme dál. Uh, streamování PS5 her v rámci PS Plus začne tento měsíc. Uh, v Česku a Slovensku bude vše dostupné 23. Počkej, konečně, že v Česku a to tady bude, jo. To tady Vortek hodně zmínilo, že všechno to teďka nebylo. Takže budeme muset streamovat. Když by bylo nějaký zařízení handheldový od Sony, který by mohlo z streamovat, že jo? Že jo? Že jo? Že, ty co by to mohlo být? No, ale není. A jak to, že není? Neoznámili no, nedávno něco? No, ne, o to nemluvím o tom, že oni oznámili cloud, ale ale když vyvíjeli ten ten svůj Q portal, tak vlastně tam to neumí streamovat, že jo? To je o tom mluvím, že vlastně oni udělali infrastrukturu na, na cloudové streamování a pak vydávají ve stejné chvíli uh, handheld svůj uh, PlayStation portal, který to neumí. On, to je jako jo, sorry. Asi. To je jako, sorry, ale ale... Jako kdyby vůbec nepřemýšleli dopředu a leva ruka neviděl co dělá pravá, jo? To jak se honí dobou má nevíš... Neříkal jsem, že Cloud hlavně jak hovno. Sonic, ale Clans, Sony... Cloud Gaming, no, Is to the čekal, Future? To říkalo, Nintendo Switch, to Nintendo to neříkal. Ne, pozor, on říkal, CEO řekl, že Cloud Gaming tady ještě jako víceméně ještě není, že to má limity. Jo, no. no. To, A, ale ještě. ale zajímavé, že to říkal jako tři měsíce zpátky. <laughs> tak uh, oni jako Už to je to tady vole, už, už, je podzim, už je podzim. V letě nebylo, ale už je podzim, takže už je to tady. <laughs> Zvejo, teď ti na to něco řeknu. No, jde to vidět, na jakých stavech to jede, na těch nejvíc, nejhojších, to, ne, to ten cloud gaming jako soje, ale prostě to Počkej, není. Co je důležité, streamovat hry z ps 5 bude možné jen na ps 5 Tedy ani z aplikace pro PC, na který jste... Stav... Počkej, co? To, no, ty ty PS5 streaming, půjde jenom na ps 5 c uh, Počítačová verze má podporu nějakého toho PlayStation Now, ale jenom PlayStation Now, C. Takže u nich v kanclu někde je nějaké nějaká serverovna, kde stojí, kde stojí PlayStation 5, na kterých se spouštějí hry a vysílají se jiným uživatelům na domácí jeho PS5, kde to může hrát? No, <laughs> no, <laughs> jakože co? <laughs> jakože. No, asi. A však tak to dělá i Xbox, jakože hej. Xbox to má taky. A tak to může hrát na mobilu? No, Jasná, a... Ale tady můžeš dát jenom na PlayStation 5 No, jasné, no, tož. Ty tam no, si to můžeš... Na tom, to na tom mobilu funguje. Na tom xCloudu mělo by to fungovat? Jo. Počkej, xCloud Android. Máme tady... Tady? Android. Ano. Počkej. Normálně jde? Je, ne, já nevím vůbec, že to no, na toho. Já tady stahuju ten, já tady stahuju, vole, ty mv 3 to mi to trošku načítalo. Je proto mě načítalo. A proč ji stahuješ? A uh, tu betu? Vyzkoušet. No. No, ale jako, jako, jako ta, ta, logika je přece jako, takže je to o tom, že ten člověk místo toho, aby z tu hru stáhnul a hrál u sebe v plné kvalitě, tak bude ji streamovat s rozbitým bitratem, ale ve finále ten trafik, který za stahování obrazu, ve finále z tu hru vlastně stáhne, jako ale nebude mít v konzor. Jako mě to přijde úplně ulitli, že tam prostě sedí, že tam prostě sedí, že tam prostě sedí, že že tam mají sklad nějakých PS5, na, kterých hry a vysílají na PS5, -ku. hru, jo. přes <laughs> jako, přes obraz. Jako chápal že, kdybyste že, mohl dávat na, PC, na mobil, na na portál. Ale, ty, ale, oni doslova v mají nějakou serverovnu s PS5, nebo to možná to běží nějaký PC architektuře nebo něco, ale, ale řekněme, kdybych to řekl jako fakt jako vošklivě a, a svý jo? že mají prostě sklad nějakých PS5, takhle v serverovně, na kterých prostě pouštějí hry a vysílají tobě domů na tvoji PS5 hru, jo. To je to všechno strašně jako bizární, jo. No, to. Š ale ka každý máme nějaký svůj sen, jo. No? Ti se taky ho nějak z poloviny splnili a pak budou asi mít no, na telefony nebo něco, ty víš. Je, je to ještě v plenkách. Nevím, to je, to je, ale... nevím, jako, mně přijde, že teďka tyhle ty funkce, jak portál, tak streaming, tak Sony to dělá prostě úplně jako... Dementně, no. Jako dementně, jakože prostě zaklepat na čelo, jakože prostě oni, oni si něco vymyslejí, ale vůbec to jako nepromyslej. Ale dívej, podle líku přece víme, že Xbox bude mít taky něco, co bude jen... Počkej, počkej, komentuj tady na Vortex, pro koho tohle dává smysl? Ano. No, jako jo, no. no, jako, no. A, to je, a to, to je, to, je, vlastně jako mi přijde, že to jsou takové ty věci prostě, jako, které poslední dobu na, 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 nacházím, je, že je nějaký nápad, nebo nějaký jako exekukovaný nápad, že už to někdo udělal a ty k tomu prostě přijdeš a na první pohled, co ti napadne, proč? But why? Why did Post, you do that? Prostě někdo něco udělá, jo, řekněme, ty, ty něco prostě naprogramuješ, nebo ty něco uděláš, nebo něco vymyslíš a ukážeš to prostě deseti lidem a, a podle mě těch deset lidí, co k tomu přijdou a podívej se na to, řeknou, hele a, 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 proč, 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 proč takhle? Kdy to nedává smysl? A ta, nej, jako, nej. jako, jako, kdyby tam prostě nebyl člověk, který by prostě přišel a řekl, but, but why? Prostě tam jako... Ne, víš, jak to funguje. To ta, tam, tam, ta funguje, podle mě jak v Rusku, jo? tam prostě nějaký Sony Putin, tam prostě něco vymyslí a oni mu řeknou, jo, dobrá práce, takhle přesně, super, super. Nikdo ne, ne, že tam prostě nejsou lidi, kteří jsou schopní říct nějakou konstruktivní kritiku k něčemu, co oni vyrábějí a potom oni se jako zabředávají do, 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 do slepých uliček. A já spíš to vidím takhle, že tam je prostě těch pět lidí, čtyři ti řeknou, že to je sečka, jeden ti řekne, že to je době a on. Jo, jo, tebe budu poslouchat, vydáme to, vole. Já si myslím, že tam Aji není nikdo, to... který řekne, že to je sračka. Já myslím, že jako mám pocit, že to prostě musí vznikat na základě toho, že tam uh, lidi prostě neřeknou jako, svůj, svůj názor, možná, možná, nebo já nevím, protože já nechápu, že nikdo no. se v určitě chvíli nepozastaví a nezeptají si, a proč to děláme takhle blbě, když tam stačí trošičku jako změnit směr a udělat, to dobře. Já si, asi ti to řeknu takhle, všude se propouští. Chceš být ten, co řekl je to píčový, no? možná, no, já si myslím, no. To je ze stejně důvodu, proč některé prostě hry nevznikají, protože uh, je říct ne, než ano, protože když řekneš ano na nějakou hru, tak v tu chvíli jsi za nic odpovědný. Takže když to failne, tak je to tvoje chyba, no. A nebo tam je nějakej, ty vole, je tam nějaký babčak, který to vymyslel, a, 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 a ten to typek si řekne, já si počkám, tak, počkám až to failne a Babču vyhodí. Já, já vím, že to je demence, ale počkám si, až to failne, počkám, počkám si až to failne a Babču vyhodí, já si vezmu jeho pozici to je takové to, že úplně, jo, jo. Tak. Dělá, ale představ si, jak, jak krásně by to bylo, jo? Jako ne, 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 prostě normálně by si mohl prostě streamovat, streamovat uh, jakýkoliv hry kamkoliv a mohl bys si mít ten portál a mohl bys si koupit handheldový a streamovat do, do, toho portálu prostě, PSK hry. A ty tady prostě máš kupsi portál. Tvoje konzole musí být na Wi-Fi, a připojená. A ty musíš být taky na ty Wi-Fi, updatenutý, připojený, aby si mohl zapnout svoji PlayStation 5. Takže počkej, a takže, takže, počkej. Takže Sony si představuje budoucnost hraní v tom, že oni mají skřínku někde v, Ameri v Japonsku, vole, ve které stojí PS5, a oni posílají obraz na tvoji, uh, na tvoji PS5 v Čechách, ze který jde obraz přes Wi-Fi, který jde obraz na tvůj handheld, který je připojen taky na Wi-Fi, ale ty tam nemůžeš mít Wi-Fi, takže ty si uděláš hotspot z mobilu Wi-Fi. Uděláš si tady hotspot, hotspot na, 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 portál, ty si připojíš na wi na mobil, připojíš konzole na mobil a spustíš Let's go. Future is now old man. Future. Přesně, už, se na to stavím, Maze, už se na to stavím, vole. Je to, it just works, it, it just works. Ale, ale přesně to, co si popsal, to jsou jak bedezdahy, no. Přesně, Yep. Nevím, no. Hele, asi bych to nechal tak už, prostě <laughs> je to píčem jiná, no. Jako, nerozumím, proč nemůžu od začátku si říct, hele, tohle prostě nedává smysl, proč, proč to děláme. Dobrý, jdeme, jdeme dál. Trošku. Jdeme dál, nebo se zamotáme v nekonečné smyčce, timo. Takže, Ajíčko ve Phantom Liberty napodobilo hlas zesnulého herce, toho Viktora, ne? Je, jo, jo, toho Deaťáka, nebo jak se to říká. Viktor De Vector, ne? Nebo tak nějak se jmenovala. Victor De Vector, jo? To, by to by bylo době zpěvat. Ajíčko pomohlo jeho hlas oživit, nešlo o žádnou gerilovou akci, rodina zesnula jeho herce dál vyvářenou souhlas. Mm. A Ubisoft si pochvaluje yeah. prodeje Assassin's Creed Mirage. jo. Yeah, yeah. mhm, mm Uh, je, jde na nejúspěšnější launch na nových konzolích, poráží Valhalla, Far Cry nebo Watch Dogs. A je, je, a je, je, už hmm. víme, co budeme dělat. A budeme je. dělat 50% hry, jenom DLCčka pro staré hry. Vem a si, z... Říkaj, vem si za pár let, koupíš televizi a nic neřešíš, budeš ty mít všechny konzole a hry plnohodný, písí další věci, věřím, že tak jednou bude myšáčku nebude, víš proč? Protože to by byl blbý marketing, kdyby ti prodali jenom jednu věc. Ty musí prodat víc věcí. Jako myšáčku, já, to já nejsem odporce cloudu, mně se cloud líbí. Já jsem odporce toho, jak to dělá teďka uh, Sony. To nebyla kritika cloudu. To jsi nepochopil, to nebyla kritika cloudu. Moje kritika, moje kritika byla v tom, že ty, pokud vlastníš Sony PS5, Sorry, že to ještě nakreslím, abych, to, abych mu to vysvětlil. Oni spustili cloudové hrání na PS5. A, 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 co oni říkají, že ty můžeš streamovat PS5 hry jenom na PS5. -ku. Ne jako na Xboxu, že si prostě můžeš nastreamovat Forzu na telefon a hrát na telefonu. Forzu, pokud máš Xbox xCloud. Ty můžeš streamovat PS5 hry na PS5 only. Chápeš? Takže teoreticky oni mají nějaký sklad někde ve sklepě prostě, kde mají vysklané ps 5 který vysílají ps 5 hry na tvojí vlastní ps 5 kterou bys vlastně mohl stáhnout a hrát. To mi přijde za prvý jako úlet. A ta druhá věc je to, že oni vydávají handheld jako ovladač <coughs> portál, který tak to je vlastně jako joystick s displejem. Nic jiného. A ty řekneš, OK, to je dobrý nápad. Já tam můžu prostě pařit svoje hry na ps přes cloud, jo, zaplatím si tam prostě nějaký poplatek a můžu pařit to. Jenže ne. Ta, ten, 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 portál funguje jenom a jenom tak, že ty si musíš doma spustit router, zapnout Wi-Fi, tvoji PlayStation připojit se na to Wi-Fi, tvůj PlayStation musí běžet, musí být updatovaný, aktualizovaný a zapnutý. A potom připojit ten uh, gamepad taky ke stejný wi Musíš být v dosahu na stejnou wi a pak můžeš pustit do PS5 na gamepad. Tam není prostě, nepřemýšleli, že by někdo chtěl třeba prostě někde třeba zahrát na cestě nebo tak. Ne, to nemůžeš jako si tam jako to. Ty musíš být připojen na stejný wi a streamovat ze svoje PS5. -ky. To je Wi-Fi, nie je LT. Je to jenom Wi-Fi? Ano. Portál Wi-Fi only. Prostě portál funguje něco jako PlayStation Now, prostě máš streaming těch PS3, PS4 he. A to to, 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 PS5 funguje úplně na stejném principu. Je to prostě jenom Wi-Fi. Tam nemůžeš jako dát to. Jo. Jo, myšáčku, to je jako cloud v budoucnu, bude jako třeba velká věc. Já, já se bavím o tom, že posle po poslední dva kroky od Sony ohledně portálu a této streamingu jsou prostě jako směšný. Nebude cloud, nebude budoucnost, to bys to tu musel ty píči, Ale je, je to budoucnost. To yeah. by si tu musel mít satelity jako kráva všude, internety rychle, jeden giga, vole, aby to vůbec pořádně fungovalo. Ne, ne, nemusíš ne, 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 že... mít jedna giga. Já jsem... Uh, na GeForce Now, po, počkej, prosím tě, já jsem na tabletu, GeForce Now, jsem hrál metro v okay. metro. A. No vidíš, a A stačil ti prostě mobilní připojení. A jak se to ovládalo? No to, to tak jako, samozřejmě, že střelečka se ovládá blbě, ale nějaký jiný hry by no. z třetího pohledu by se hrály dobře. Mm -hmm. Počkej, ty bydlíš v nějaký ty vole... Kopřivníci tam někde, ty vole, vy tam ještě neobjevili kolo, tak jasně, že vole, jsme to, jak neobjevili kolo, tady na jezdí vole, Lamboje, džíly, vole, jak se jmenuje to, vole, to se tak pojmenovali nějakou herku, ne? Ne, hovno, vole, sused tady má to, vole. Myslíš jako Lam... Borgini traktor nějaký, ukáž, tady co on tam jezdí, tady tohle Lambo on tady jezdí. Yeah. <laughs> jo, takhle like, jak so s tobě fajn, že? No, uh, tak, jdeme dál, hele. Soused má, má Jaguara normálně tady, ty vole. Sused má Jaguara. A, jo. A má na to povolení takhle jako ty zvířata mít exoticky. Tak, ir, ir, je, je jeden dál. mobilní duchovní nástupce Alien Isolation končí. Alien Blackout co už můžete pořídit jen do konce měsíce, prodává za nízkou cenu. Je to, to je to. To je, je to, jak ty kamery. kamery. Jo, je, je, je. Je, no. jo, To je no, tož co. Dosledčující rychlost má dneska většina lidí v Americe, Evropě a Azii. V Evropě, Azii jo, ale v Americe spíš ne, tam, tam tady, tady, tady nejzupan, krás, ty internety nejsou úplně dobrý, krásně. Kromě některých jako technologických jako, států. V Americe paradoxně není dobrý internet. Tam, tam je do kona ty vole na, na A... Foja, děkuji ti moc za subika, díky, díky moc. Tak, Jestli já si tady možná otevřu takhle, co mi to lip, lipčte. Vaše hlodé, co mi lipčtou. Takže, Startuje další kolo beta testu Modern Warfare 3. Já už to tady stahuju a po novinkách si to pojdeme za, už za, zahra, za Už to máš, jo? Já už jsem to hrál. A jaký jsou to pocity? Toho, uh, jako ne, Je to zase o něco takového lepší a to, ale... T, t, vůbec to není vyvážené chvilama. Věřili lidi už našli nějaké věci, jakože hele, hodím na to tohle, hodím na to tuhle pičovinu a da ti to tři hity a je po tobě a ty tam vystřílíš vole celý zásobník, a on tam píča stojí vole ještě na tobě obě čumí. Okay. Ale jako je to něco lepší, ale není to. Je, jde to poznat, že to je pořád to stejná. Jako. Že okay. třeba u 2 a vanguardu u té MV dvojky a i MV jedničky si poznalo rozdíl. Tady k ne. Tak to je DLCčko, no? No, DLCčko za 70 Tak, tým 17 uh, propustit má až třetinu zaměstnanců. 91%, 91 lidí. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Všichni propouští rok, no. Skiny v Overwatch 2, inspirovaný Diablem, stojí tisíc korun. Uh, no, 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 no. Hm. no až, jak si dělali na to pedál, že pe jaké hry si můžete koupit za 40 eček. A jsou lepší než Overwatch. Tak to je, to je, to je směšný, no. A jako je, to je jako, to jako... skin do hry Ne, tak tam je to, nějaký jako balíček, jo, ale stejně. Ale i tak... Nemůžeš si nic dělat, nemůžeš to prodat, jako... No to je právě ono, jo, že prostě, to je, to je přesně ono, jo, ta kritika prostě Riotu a tak dále, vydávají strašně moc skinu, ale vlastně když si chcete udělat radost nějakým skinem, hrajte CSK, tak si koupíte nůž prostě za 100 euro a buď to za pět let bude stát 200 euro, anebo to bude stát v nejhorší jako 80 euro. Jako... A nebo můžete si koupit potom skin do Vezonu, mít hezkou UV postavu a pak o to do piče přijít, no. protože někdo si řekl, že ne, nejde to převést. Proto pro, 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 pro prostě mi přijde, že vlastně jako pokud chcete koupit skiny, tak je do CS, protože vy si uděláte radost a ventro to prodáte. Ale a to si... jsem v Byla jednička, přišli jste o všechno vole, nedali vám ani to, co jste měli jednice do dvojky a všechno znova, znovu vole. Chybělo mi tam půlka věci na sej. Tak, jdeme dál. Arma 3 je opět zneužívána k křížení fake news. Jo, tam asi no. byly záběry nějaký a to no. no jakože tam mají nějaké savey a... Každopádně už jenom uh, chybí dva měsíce, že jo. Arma Refunded uh, údajně vyjde tenhle rok. Nice. Um, takže. Paradox označil Lamplighter's slick za velký zklamání. Strategický RPG, který v tichosti vyšlo, zažadky mřejne nesplnilo očekávání. Studio propouští. Hm zajímavé vypadající hra se zajímavým mechanikem, zajímavým art designem vyšla v nejnebytějším měsíc tohle roku a, a zjistila, že to nikdo nehraje. Wow. Ty vole, či, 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 čím, to čím, to je? Je? čím to asi je? asi no? je, A že byste třeba vydávali hry, kdy lidi nemají co hrát a zahráli by si to ty vole? Ne, prostě, na, vydají to prostě ve stejném měsíci, co vychází největší pecky. Samozřejmě, že lidi hrají prostě jiné hry. Teď jsem se zavězl, podíval jsem se na tu fotku, co mají nahoře, toho mužu ženy. Můžu Mu, ženy? Jo, tohle, no. no. Jo, no. Co to je? Tohle, tohle, tohle. Tak, tak, tak takhle na druhou stranu monstre, jo. No jako leko jsem se, jo. Já ti rozumím, ale... Jako rozumíš? Já, já, rozumíš já, se já po, po, to... po pokoji? Ale to je pořád v pohodě, já pořád vypadám tak, jak mám vypadat. Jako, víš, tak to zase vezmi. Nebudeme zabředávat, nebudeme zabrušovat, ne, takže. Ne, ne, ne. Víš to, podívej se taky po pokoji, jo? No. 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 Co vidíš? Hm. Já vím. Dobře, jdeme dál. Uh, Lollipop, Chainsay, Repop je remaster v mystery make. -u. Who cares? První příběhový deltečko pro The dvě 2 vyjde v listopadu. Who cares? Počkej. Dead, jo, Dead Island, já jsem si myslím, Dying Light. Ne, vážně, who cares? Who cares, ano. Podívejte se na video, které pro Hines vytvořil Nail Blue Camp. Ukáž. No. Teďka, když jsem mluvil o tom Dead Islandu, no. Já jsem si vzpomněl, já jsem si koupil tu nejlepší edici. No. <laughs> Nevytáhnu to, kašnu na to, teď mi to došlo. Je to no, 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 no. no. mood video, jo. No. Jako no. Blue Camp je prostě overrated. Já nedokážu ne, ne, ne to najít. Jo, jako hienas. Hmm. Není to tak dlouho, co jsme se Pčkej. dověděli, že jsem byl to, ve kterým fóečen. následně YouTube... Že? Tam bylo, co hledáš přesně? No to to jako, mod video. Všech tam bylo, na Foechenu, dole. Dole. Já to vidím. Ale dej fóečen, vidíš, je na mod videolík. Ale dej si bacha, jo? Na co? No, na cokoliv na tvoje tam může být cokoliv, jo. Copyright blokundy, tak to ač na streamu pouštět nebudu. ...youtuber s předstívkou Volount zvořejnil své, Je své video, ve kterém citoval nejrůznější lidi podílející se na to. Já udělal prostě, udělal si Jacka Ten typek, hele, jako sorry, ale blokem dobře udělal jeden dobrý film, ale prostě pořád se umělo jméno, kdyby to byl prostě... Tarantino z sci, sci žánru a vlastně už nikdy nic pořádně neudělal už delší dobu, jo. Už vlastně jako v jednu chvíli to bylo jako známka kvality a poslední dobou to prostě používají jeho jméno, jenom jako to, jo. se na Gran Turismo jak dopadlo? 80 to má, jo. Což ne. Oni Měl jako mi na to naláká. Na Primeu toším, teda. Myslím, že no. Ale no, zase nebude na českém Primu. Jako, českém Primu, To jako... podle mě není limitovaný... Uh... No, je. Mně se zdá, že je, protože já jsem minulá chtěl se na něco podívat, a že by to je na Primu, uh -huh. ale vůbec jsem to tam neměl. Já myslím, že to není. A záleží mi to, že to není v našem regionu. Fakt, jo. Jo. Já nevím, mám login, ale můžete mi dát Prime seba. Je tam rozdíl nebice ok. Je, ale hovno děcka, děcka ochrana. Ty, ty jsi děcka ochrana. Jdeme, jdeme dál. Mikami i Kamiya se hodlají vrátit k vývoji her. Mikami mu vypršel konkurenční dložka z odchodu Tango a založili, jo, to ty, to, co dělali, jo, to, je, to, to, není i Kamiya, to, to je jeden člověk. to není, to není ta, Miami, jako co dělal Ghost by Tokyo, ukradli jí to a celé to překopali. A udělal vlastní studio. To je nějaký tež, co s nima dělal, ale šel asi do nějakého důchodu a pak se vrátil. Mně připadá. Ty Japonci ty Japonci ty prostě ty gra, grafika Japoncu, Já, jo, já prostě. vím, kdo to je, když to je ten, co, co každého na Twitteru si zablokoval, vole když mu něco napsal. On, on, on má tolik blokace na Twitteru, až tej, bolí. To je japonský Dan Vavra? No, on, on myslím, že dělal bajonetu. Pomáhal. Dobře. Who cares? Proč, a po, proč pohání v RC Unreal Engine a jak to bude s ratingem pilotu? To nezjistím, to koukat nebudu. Mortal Kombat obdržel velký pač na Switchi, optimalizovali načítání, upravili grafiku a přidali chybějící invaze. A u FPS, ne? <laughs> uh, <laughs> to možný, to možný. Um, podívejte se na srovnání nový a původní PS5. Jaková majinka? Velká jak PS4, no. Jakože trošku. Je jako majinka, no. je, je menší, ale jako všichni říkají že to je humus. říkám, proč by no, jako, vypadá to líp než ta pevníva upřímně. A otázka ale je. No, zase? Jak to bude jako chladit? Oni říkali, že jak je velká, no, že tam bude že? Jako díky tomu lepší chlazení, ale teď je to chlazí. No. Teď ti něco vysvětlím. To to už byla kontroverze od začátku. Pevní model má strašně velký chladič. A zjistilo se, že úplně zbytečně. Jak začala nová revize těch jako pevných PS5, tak všichni, že ježiši, oni tam dali menší chladič, to bude blbě chladit. Ne, mm -hmm. chladí to ještě líp, protože tam upravili nějaké otvory. Zmenšili zbytečně to, a to víc odvádí to teplo. A i něco udělali s veterákem. A prostě třeba tam nejnovější má a i menší desku, ještě menší, to je lehčí ta na třetí generace. A přesně vypadá to, jako by už do té tlusté verze dělali pro tu slim. Jasně, chápu. A, a i když si všimneš pořádně do, u toho jako přední panel, hmm. vypadá, že u té snímky bude matnej. A dole, jak máš ty boky, vypadá, že tam je více nějakých průduchů než u té původní. Že tam je to v té nižší části uzavřené, a v té hlední části je to půlch, ale tam to vypadá, že to je celý pás. No to nebude taky hlasitější, jo, že se tam budou pouštět. Ne, některý, nemá tak, to být hlasitější. Ne? Okay. No, každopádně souhlasím s tím typkem, že to je pravděpodobně nejuškivější konzole v historii všech konzolí. Já s tím souhlasím. Ty se jako dítě taky nebyl moc pěkný. Já jsem byl na vždycky. No jasně, úplně. Tak uh, jdeme dál. Uh, Diablo 4 bude připravené ke hraní na Steam Deku až do 11. týmu dostane verifikační razítko. Okay. Tak, to je asi už nezajímavé, zajímavého, můžeme jít dál. To by se PS5 líbí, no, jste, vy divno lidi, totiž. Vy jste divný. Jako Xbox Series, podle mě jsou hezčí konzole, teda. Hlavně Xko. Spider-Man 2 gameplay 1 hodina spoiler. Dík. Tak tam koukat nebudeme. Už se nám to blíží. Majka se by měl v těchto dnech dokončit tak vezici. <laughs> to je přesně ono. Tak, Vortex dal Lord of the Fallen 8, uh, osmičku. Což jako jako peru, ale nechápu, nerozumím tomu, jak to, že Vortex dal Lice of P menší hodnocení než Lords of the Fallen. Ale že to hodnotil. No ten stejný člověk. Žena nebo muž? Uh, muž. A? Ne, tam, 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 uh, já, jsi, se nevím, já, jsem, já jsem poslouchal recenzi na, na na Lice of P od toho Petra a on tam nepochopil, že ve hře máš pery. Jakože v Lice of P nebo No, ful... Lice Lies of P. On tam jenom roloval, a ta hra, ta hra je jako stejně jako Sekiro. je... Sekiro Sek, si mohl rolovat i, i používat pery, ale Perry je, je jako. To byla ta cesta, že jo. A Petr tam nepochopil, že může v Lies of P jako používat pery a jenom roloval, což na to Lies of P nebylo jako při, při to nastavený. Možná kvůli tomu to frustrovalo. Tak, to nevadí, jdeme dál. No to je Pary se to píše, ale, ale, ale v tě... já, já, nemůžu Petra kritizovat, protože já jsem uh, nevěděl, že, že, mám používat v sekeru pary. Takže jsem jenom roloval a bylo kámo, to, star, a bylo to strašně těžký a já jsem nepoužíval ten... ten... O, ohledně toho pary na PS4, když vyšlo sekeru, víš co to bylo? To vůbec nemělo cenu používat, kámo. Protože tam byl takový delay, že ty jsi to a přemýšlel si, jestli jo nebo ne, jako. Mm. Co, to, bylo nejhorší. Je fajn hodnotit hru, když myslíš hlavní mechaniku. Jo, tak to ale jako on nevěděl, že když to hodnotil. On si myslel, že to je chyba vyvojářů, že on nevěděl. Nic, jdeme dál. A druhý nejlepší detektiv. Frog detektiv. Kozy Detective Adventure. Já já, ne, já, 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 si, nemůžu pomoct, ale přesně přes, přes toho, jak tohle hraje babče z nějakého důvodu. A podle babče by se to docela bavilo. Mám včetně kecej, zahrál bys to. Neříkej, že by se ten zadával šel. že už to máme veš listu. Čau, modločko. To je, to je pokraču... To je dvojka i trojka. Já, víš, co se mi minule stalo, já jsem se na něco díval na Facebooku a takhle a na mě tam vyjelo normálně, že by pro kočky a že by kozy a já, kurva, jaké kozy, jako, že na nějaké prostě věci pro kočky a takhle. Říkám, mě už to pro následuje všude, bo. Kočko, holky, ti Gratuluju včerejším výhercům nezbývaní než sluchátka objednat. To je opravdu za to. Který? Já mám teďka cloudový trojky jako bezdrátový, ale asi se dám zpátky na svoje uh, ty Alfy, protože tam ty vydrželi 300 hodin, tohle vydrží tak nevím kolik 100 hodin, málo. Když se to vyhrál vůbec? Uh, Valta, Valta je sluchátka, Nikči vyhrála pětistovku. Tak, každopádně, jo, to, to jsme viděli. Trofej naznačují vydání Hotley Bajaby na PS5. -ku. Okay. Tak, co tady máme? EA Sports fakt 24 přelákalo pro víc hráčů než FIFA 23. To je divný, ne? Je taky divný. Junior končí ve vedení Unity, to jsme viděli. fiasko s novým modem pro populární engine stalo šefa společnosti místo. No. Zarejle, děkuji, děkuji, děkuji. Já jsem myslel, že jsi to nachystal sám. No já bych se nedivil, kdyby ho použili jenom jako panáka, že jo? Ne, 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 že já to si skytal. myslím, že to na sebe narefičil sám a udělal to jako na sprava, vymyslel Pičovinu, měl akcie, ještě předtím je prodal, pak je znovu mohl nakoupit, teďka odejde, zvyší se akcie, zase je prodá. Hmm, win-win. <laughs> tak, Last Train Home vyjde v listopadu. Vyzkoušej si hrát demo. Demo je na Steamu, můžete si vyzkoušet. Uh, jsem, jsem, zvědav, jestli uh, jestli jsem jediný, kdo má s tím bojovým, bojovým mechanikám problémy u té hry. To mě zají co, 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 tam kvákaš, já nerozumím. Nic, nic se dějí. <laughs> Dobře. To mě zajímalo reálně, jak lidi zareagují, protože mě, já měl problém s tím bojovým systémem. Jsi docela věřil, že to vydávají v listopadu? No, to je další věc, že jo. To je, to je další věc, Vero vole. Prostě teď jsme se bavili o tom, že uh, Lamplighters, vole League uh, vydali v říjnu a, a dívali se, že to nikdo nehrál, jo. 21. listopadu? 28. listopadu, jo. Co tam je 28. listopadu? Kaž, listopad. A... 10. COD. Tady nic nevychází, že jo. 10. COD. to je vr ten Nexus? Jo. jo? Jo. ale nic nevychází v listopadu, what the fuck? No, ne, jako listopad vychází kotka. No. A... Uh... A... Uh. já jsem hovno listopad je suchý, no. No listopad je suchý, a proč tady tím pádem ty, li... proč ten tím, tím pádem, vole, nenarvali, vole, ale na vejka třeba na, na listopad, vole, proč to tady narvali? Protože už jalo jak bylo Jo, tam bylo vlastně... <laughs> no, uh, co je teďka, oktober? Uh, no, asi jo. Není jo, asi jo, nebo je? Je, je, je. Točka, ještě 18. je Slenderinovi teďka. 28. super. ano. To máš Alien Windows. A Robocop! Ty vole! nám teďka vychází, že jo? Nám teďka vychází Sonic. Nám teďka vychází Sonic, nám vychází. Vychází nám... Spiderman uh, Spider-Man, vychází nový Super Mario, vychází nám City, jako tato to, to, taky divná. Ne? Je prostě Kolik, nás... nedo... Kolik v koší A pak vejk. Kolik je skončí v odpadu? Dervak si díky moc za 9 měsíců. Rozdíl ale je ten. Víš, čím je rozdíl, monstre? No, jaký? Že já ty nekupuju. Ty to kupuješ, u tebe taky končí ano. odpadu. Ano, ne, nekončí jo. Já no. mám aspoň fyzickou kopii. Haha, <laughs> já wow. Jo. Pokud, pokud tam je... Pokud je tam kodík, který aktivuješ, tak to no, no, na, Ne, no jako já mám, vždycky když kupuju tak kupuju na Playhack a... Dobře. Dobře, jdeme dál. A... War Hospital bylo odloženo. DLC pro Elden Ring snad v únoru a Hotline Miami na nových konzolích. A... A... Xbox odmítal hráče pustit do Bagdádu. Někteří majitelé Mirage nalazili na, vás, na zvláštní chybu při spuštění. Who cares? Novinky od Activisionu zaměří na Game Pass nejdříve prý za rok. Dolar Sofie v obsah. Poslední patch pro Cyberpunk rozbil pasivní skilly. Zase jo. Hmm. Multiplayer pac 99 přidal Pac-Man Mega Battle. Wow. What the fuck? Tunnel Battle, chápe, velký tunel. Já nechápeš. Compete against the pack in the online battle royale game Pac Man 99. This game is available as a special offer for Nintendo Switch online members. To win, you need to be the great. last Pac Man Do standing. One, I'm sure. I'm sure. I'm sure. If ghosts are closing in on you, grab a power pellet to jump them. So, I'm sure. I'm sure. I'm sure. ten dneska někam Samo. Za tvojí mámu, vole. Už mi, poslala dneska pozvánku, že půjdeme do kina. Vezme tě na nějaký dobrý děti, no? Na, na pána na pěsten A pěl už jednu Ty vole, ale jakože... Nebylo náhodou u Tetrisu to, že jsi reálně viděl reální jakoby ty polička těch hráčů, jak to reálně hráli v těch malých oknách? No, viděl, no. Že jo? Ale tady, no jasně, ale tady to je trošku jiné, tady tím stačí, že to ukazuje, kolik ty těch ghostů zabíješ a pozbíráš. A stejně, víš, co se na, víš, co jsi ty viděl v tom Tetris 99, když jsi na to pořádně no. podíval? Velké hovno chvíle má. A bylo, a, bylo, ti to úplně jedno, chápej, ale ty si hlavně potřeboval rychle házet a takové věci. Já, ja, ale nebo ten, jsi jde ten, já, ja, ten psychologický prvek, že Ano, potom... já tě chápu, ale ty to vůbec nevnímáš, to na těch pokách. Ty se rád, žiješ, ty vole. No, já ti rozumím, ale, ale třeba i z pohledu jako diváka potom, že vlastně vidíš, jak moc se komu daří, to je cool, že jo? No je, ale z, z, z pohledu diváka to nevidíš, jo, jestli to chceš vidět. No streamu, jo. Tak, Ale. jdeme dál, jdeme dál, to je, podle mě to je důležitý prvek, ne, já si myslím, že to je důležitý prvek a že to je vidět nebo není vidět, tak. Ale když ty prohraješ... Já, já tě rozumím, co říkáš a já ti říkám, nejo, že já se bro, to nemyslím. Bro, teď, teď se pletu já, teď se pletu já. Dobrý, jdeme, dál. Uh, jdeme dál, jdeme dál a v Rocket League skončí obchodování mezi hráči, ty jsi v Rocket League mohl obchodovat mezi sebou? Jo, šlo to tam nějak. Ty jsi mohl jako mít skiny mezi sebou, jo. hovno, kecáš. Faktil. Jo, šlo to, ale teď nikdy jsem nepřišel na to, jak upřímně. Spíš jsem neměl s kým ani obchodovat, takže. Aha. Jako reálně? No, a co? Že jo, Epic odkoupil Rocket League a dal to k sobě. A je to no. hra, kterou hodně lidí hraje. Co jo? Jo, jako to je. No. Ano. A, a, reálně, jestli tam jako šlo tradovat, tak, tak nechápu, že nevykádli s tím a neudělali si svůj vlastní in-game, in-epic in vole, ten trade, jo, za který by brali nějaký procentíky třeba. Jo. Díky Harry, díky, díky. Tak, jde se dál. Team Fortress připomil novým obsahem. To byl ten, jakože co, co tam dali, nevíš? Čo, Team Fortress uh -huh vůbec, vůbec netuším. Hmm. Uh, moje poslední zpráva se zvěra bude vidět. 2. Neskutímu. Je Neskutímu. Výky, nicméně se menuje Zombie Infection. nějaký zombie infection, nějaký mod. Který samozřejmě přichází. Uh, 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 Dobrá. Kona dvě. Dorazí při... Tím počkej, tím, počkej, to nebylo v tom, tom tom, v tom seznamu těch her, jo. To možná bylo lepší. To na Games nebylo. nebylo. Jo, byla tam Kona? Já, jako v tvojím nevím, v mojím seznamu je Kuna. Jo. A ta mi nebyla. A vy, má být 18. Mm -hmm. ne, tady no, tak to nemůžu se tím moc řídit, tady tím webem vole. Kuny. Kuny. Není kona náhodou ta hra o tom, že a, někde na Sibiři nebo někde v horách objevili náhy těla nějakých studentů? Co? Že jo. Já vůbec. na game lore. To je nějaká filmová adaptace pověna. Myslím, že jo, že se čtyři lidi nějakým způsobem to, no. Každopádně, Aha. vychází dvojka. A máme tady launch trailer. In the year of 1970, a chill gripped northern Quebec, Canada. A chill that echoed not from the seasonal blizzard, but from the mystery buried deep. Some blamed it on the mines, others thought it was something far more sinister. But all called it the broom. Lives once filled with routine and stability changed. The icy wilderness and the creatures within it changed. Everything that once was changed. trailer trailer. <try> a asi to možná zahraju. Uvidíme, jak to tam bude, bude časově, protože 19. vlastně bych měl mít možná toho Spidermana. Vypadá se jako retanger, no. Retens jako Kun, to je dobrý, ale asi se k tomu nikdy nedostanu. Recenzoval i Bluder a dal osmičku. Pokon. Nechci dát kokona. Tak. Kanda tak 2 definitivně nevíde na Macu, to jsem slyšel, no. že a to mi přijde jako, že jako nerozumím úplně proč že Valve se oznámilo, že, že, prostě na Macu Counter Strike 2 nikdy nebude. No, anyway. V souvislosti se staré lepšími technologiemi jsme učinili složité rozhodnutí přestat podporovat staré hry, starý hardware spolu s Direct 9 a 32 bitovými systémy. Hmm. Podporu ztrací taky Mac OS. Od dneška bude CS2 exkluzivně dostupný jen na 64 bitových Windowsech a Linuxu. Řekni mi, kdo v téhle době má 32 bitů, No. Kdo hraje na Macu? Já si myslím, že lidi hrajou na Macu. Nehoč. Kdo, kdo jim co udělal v dětství? Já myslím, že vlastně lidi hrajou, no ale nerozumím tomu, proč není možný to tam... Jako, že Mac je jako, jako 32 bit, nebo, nebo jak to tam jako funguje? Ne, tam. oni mají ARM, ne? Nebo něco takového, ty novější. Třeba vůbec, třeba vůbec upřímně. Já... No ale je to takový jako zvláštní, no. Nějaký Linux, no tak ty volej ty si ty si píce Tak. Přesně, kam se zatoulala VR výzvy na San Andreas? Já bych řekl spíš zakoulala. Moc ček. Oni říkali, vlastně vyšel Max Zuckerberg tři roky zpátky a řekl, už několik let děláme na San Andreas na VR a brzy to vyjde. A, a tři roky nic prostě. Sorry, dva roky. Zametli to pod pokličku. Společnost Meta nebyla sdílná a dotočkala se odpovědi bez komentáře. Hmm. Hmm. To je jako hodně, je hodně, sus. To je jako trošku sus. Je, podle mě, když to Marko oznamoval a řekl, že to několik let dělají, tak podle mě na tom vůbec nedělali ještě a jenom chtěli, jakoby, aby lidi kupovali ty, ty, ty věci. Tak ten, to, ten quest Půle, a ta, No a, a, nespíš to teďka teprve pár let no. Tak, a recenze NHL od Vortexu. Už to pomalu přestává být zábavné. Série se točí v kruhu a nenechází cestu ven prej. Dostalo to čtyřku, aha. Wow, to je hodně. To je hodně. To, to už přeháníte tak to jsem nečekal. Myslím, že to bude klasická sedmička. Sobota se to dal vol farao. To mě zajímalo. To bude asi jaký deltičku do, do troje, očekávám, ne? No to ne, to Ne, jakože v rámci jako kvalit. Res, re, reskinovaný troj, který byl zdarma na, na Epiku, a, a já mám pocit, že to vlastně to dělali i někdo, že to dělali nějaký bulhař, že to vlastně nedělali ani oni, ale nějaký jakoby vedlejší jako to, buňka nějaká. Vedlejší buňka. Šestku to dostalo. nhl potřebuje celý remake, ať se to hodí na PC. Jsem jako nepochopil, proč vlastně nhl nikdy nebyli na PC. -čku. Jo, po sedmičku. To bylo smět sedmička byl poslední díl na PC. Ale to víš, že do neby se zvládlo, nebo bys jsi připojil Gamepad do PC, bylo to jako, že já se nemyslím. Ale co, já, já ti taky něco řeknu ohledně to té no. sečky, že nemůžeš to hrát na klávesnici, nebo něco takového, jo? Jakože FIFO ale... můžeš, ale hrát nemůžeš, jo? No, přesně, to je blbost. ale třeba víš, jak teďka vychází ten Metal Gear Solid? Jako no. ta kolekce. A že jednička budeš muset mít Gamepad. Musíš? No, Oni to mají na Steamu, že podporuje to jenom gamepad. To asi No, to vygoogli. No, ale chtěl jsem k tomu něco říct. Uh, jako ten Snake i, Eater? Toto DLT? No, prostě ne, ta jednička. Ste, když si otevřeš kolekci, tak oni psali. Prostě tam zdarma u kolekce, vole. Možná tam je něco k tomu vzdálené, víš, no, víš, že ale... Jo, vyžaduje jako hraní ovoleč. že no, klávesnice není podporovaná, no jo. Tak, a teď ti něco ohledně toho řeknu. Ty vole, jak oni ti ložou. Když si otevřeš GOG, Metal mm -hmm. Gear Solid už byla naportována na PC a podporuje i klávesnici. Ale a nemůžeš to nějak vlohcat <laughs> Tím vole... Ano, je... bude to vlohcat emulaci jako gamepadu, to, ne, to ale no. já myslím, že oni kecají jenom. Že ono hmm. to tam je, jenom prostě to jenom píšou, že to... No ale počkej. Dvojku taky oni už udělali port na PC. Hmm. A taky je klávesnice to. Takže oni ty tady účtujou 60 euro za tři díly, když jedničku a dvojku prodávají za 9,99 na gogu. Dvojku sama vymazali na... Je koupíš si to? <laughs> <laughs> tak nic, zajdu domů. No koupíš <laughs> to? Já si to? Do... Do... Já jsem si to objednal jenom na konzoli. Co si roz... konci... tady, co jsi tady Dobře, já to řeknu, já to takhle, já to řeknu takhle. Pro konzoli mi to dává smysl, ale že lidi na počítače takhle ojebávají. Jakože musíš mít ovladač, musíš zaplatit tolik. Kapej, oni nedělají přímo pojet. Rozumím, jdeme dál. On už hotový. X defiance se opět odkládá. To je divný hra, která neprošla základní, prostě certifikaci se odkládá. Jste šeli minule? Jo? Já nevím. 6. Já yeah, nevím, who cares, určitě. Ne, úplně hookers cares, hele. Uh, possible teaser na Titanfall 3. A ah, tweet je smazený. Ahoj, jedno začas dorazím podívat, podpořit, dneska bylo by počasí, tak budu sledovat. Dneska prší, ne? To je hezký počasí. Díky. U nás, nás, u nás, pr, u nás prší. Díky, Ruže, děkuji, díky, díky, díky. Cut the rope. Tyle, já jsem hrál jedničku na Androidu. Já taky, mi to bavilo. Já, to byla prdel. Když poprvé vycházely tyhle, tyhle hry jako Angry Birds, ale... a Ale... The... všechno to bylo úžasné, ale pak je zašit ty aktualizace s má věcma, má reklama, a všechno ty mě to tě to zašlo srát a ty má píčový. Že víš, to nebylo tak jednoduché, jak ze začátku. Mm -hmm. Pak nabízeli, kupte si tohle, tady máte balíček, otevřete si reklamu. To by ty mobilní hry nejdu hrát, no. A všiml co teďka dělá YouTube? Co? Když ty někdy otevřeš nějaké video a máš AD blok, tak ti to hodí. A nechcete si pořídit to já, To já nemám, já mám premium, takže jsem to. A máš, no máš blok, ty vole. Ne, tak já hlavně to mám kvůli tomu, že můžu na mobilu to mít zasnutý displej, postoupit a to tak. To je blbost, jako Je to demence, že to musím platit za to. No. Platí za to, že máš zamky. Jo, jo, A Tak, tohle jsme viděli, odložený. Elden tak. Ring, Shadow of the Earth 3 DLC, možná ukážu na Game Awards a možná vyjde 5. února. Starfield Update, koho zajímá? Starfield Update, přidávám možnost upravit FOVKO a MORE. FOVKO a MORE. Wow. Wow, wow, wow. TraumaTurk, official gameplay trailer. Also, it doesn't take much to find yourself in a predicament. It feels discovering no, like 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 how much has changed during my absence? I'm a thaumaturge, and staring into the depths of the human soul is my craft. As classy as that sounds, there are times where I have to... get my hey, kartičková hra, ne? Jako to pořád to lepší tenhle ten sobový systém, než, než sobový systém v posledním, uh, v posledním uh, Sherlock Holmesovi. Takovým tom emo. Sherlock. Ne. Jak se mi dalo poslední Holmes? A... Uh, uh, combat mod, to je ten, ten Sherlock Holmes, chapter 1. Chapter 1. To je ta byl strašný kombat mod, vole. Dívej Tohle je prostě Sherlock Holmes, jo. To je prostě šedokromstvo, ale Don't už jenom tady, jo. Ty, ty, vlastně. On udrží zle. On udrží jako vlevo, ale. Jo, vlastně to dává smysl. Don't You've lost. A ten kombat byl strašně, vůbec mě nebavilo. To, to už radši tady ten nějaký kartičkový systém strategický než to, jo. But be better, the the me, no? gift of thaumaturgy runs deep in my family. I have it just like my beloved father had it before me. Whether this truly a gift or an immeasurable curse is up for debate. Yes, did father have his grimoire on him at the time Your power is terrifying. Do you know that? Your absence from Warsaw has happily come to an end, I hope? The boundary that separates good from evil it's hazy and elusive i didn't catch your name some people believe their evil deeds are the work of inner demons yet i know these demons don't come to those with clear conscience they bear a name salutas i can these beings and bound them to my will Je taková hra na Steam Deck na uspání upřímně, no, ale jako nevypadá to úplně zlé, ale je to strašná uspávačka teda, jo. On ještě jak mluví prostě monotónně, ty vole, to je uspávačka. Tak. Co tady máme dál? Redfall obdržel velký updates podporu se FPS, to jsme viděli, ne? To jsme viděli, no. Počkej, 6. 7. jsme to dělali a tohle je 9. Jo. To jsme ho viděli, ale co to je... jsme 7. vážně, v sobotu, nedělali jsme 8. Jo, 8. 8. 8. Jo, směl. Osmýho, že? jo, jo. A Forgotten but Unbroken láká na nový demo. To je ta slovenská hra, která měla úplně přešenou ke kampaň, že jo? Yes. Jo. A, a hroznou, uh, hrozný ujíčko. Každopádně Forgotten Unbroken je prej, má demičku na Steamu. Dá se k demičku psat nějaký hodnocení? Tam je tam něco vidět? Asi ne? Mně se zdá, že k nemůžeš. No, takže o tom, co říkají kurátoři, maximálně, jo. A to diskuze? Já je bez komentáře. Hmm, <laughs> lidem se to líbí?

yeah Ty, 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 ta, ta grafika, ujíčko, animace, tjvá, to vypadá fakt jako hodně lidlově, no. Vypadá to jako fake reklama na mobilní hru prostě. Level 1, level 50. Hrál jsem s to byla prdel. Do, dohrali jsme tady na streamu. Ještě v angličtině, když to bylo. Dobráš. Um, no ty dog zřejmě vznikaly nemá to co jsme viděli. Viděli. Uh, to jsme všechno viděli. Jo, to už je asi konec. Počkej, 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 počkej. ty jsme malé mysli. Pátou sezónu Hello Infinite. Kdo se ptal? Máme tady runy v tři lidi v těch, jak to budou mít tak jako radost z toho. Tři? Ne. To je to nejde. Vážně? Předali boty do hry, nice. Jaká novinka? Ve hře prostě přidali boty, aby se ty hráči nenudili, protože tam to dost rozdělí asi. Pozor, to nejsou boti, ale AI. Aaaaaaa! Jo, sorry, to nejsou boti, to je AI. Já, ja, promiň, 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 to nejsou boti. To jsou, to, to je AI, to je ta umělá inteligence. OK. Budky <laughs> tam jsou už od začátku, no od doby, co tam hraješ, no. <coughs> teda, uh, jdeme dál. Uh, jdeme, jdeme dál, jdeme dál. líky už jsou. To jsi posílal, ale to koukat nebudu. já to i do toho víš jako. Na PS Plusku bude Gotham Knights, House of Ashes, Disco Elysium, Final Cut. Uh, ok, to je docela dobrý, je fajn. Spoiler, koukat nebudeme. Silent Hill 2 Remake má 12 achievementů. Už je smazali. Smazali jo, ok. Jo, jo, takže je to realna. A okay. uh, jo, zjistil se, že, že omluvu za spackonou hru golomu napsal chat GPT. Jo, to už jsme řešili. To jsme, to jsme řešili? Jo, řešili. A okay. i ty jsi hledal jakože potom na chat GPT, že... Ok, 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 ok. Ok. Tak to byly novinky herní nevím ještě, ale díky za, díky za hry. Díky za hry, to